Takže čau lidi, já vás vítám u tohohle videa a dneska se zahrajeme Ratube Live 2 a bude mě tady pomáhat můj kámoš. Budu bydlet u něj, můžeš pozdravit. Ahoj. A jo, to je všechno a musím najít tvůj barák, no. Čekej, je tady tvůj barák? Kde je tvůj barák? Štěpo? Co? Kde je tvůj barák? Jo, já vidím. Jakoby, víš, jak si kupujou ty věci, tak to blízko. To jsem, jo, už tě vidím. Tady jsem do tebe. Pojď za mnou, počkej, zatím tady něco natočíme. Jdem. Jdeme natáčet video, jak natáčíme videa. To je teda. Tohle je můj počítač, jo? Ne, To je můj počítač. koukej. Počkej, co děláš, to je můj stůl. Aha, ty jsi ho dal jinam. Jo. Tak já natáčím jedno video. Aha, já už tohle chápu. Já to trošičku hrál. Že jsme to savjetovali. Počkáme, než se nám to uploadne. Ježiš, to se nám probliklo. Nehodu kliknout. Super jsem. Káš. Nějaký odběratel. Sko. Hej to, ale... Nějaký odběratel menší. 60. Tady máš... Já, mám to. Vidíte na můj play button za 100 000. Proč tam vidím fakt, že to je můj, když to je tvůj? Co? Já vidím, že ten play button je můj, když je tvůj. Present to risky 88 potržítko itb for passing. Mám 100 000 subscribers. To je divný. Natočíme samozřejmě Dress to Impress, to je moje oblíbená hra na Robloxu. Samozřejmě. Jak jinak. Vůbec jsem to nehrál tak jednou v životě. A řekl jsem si, že to je úplná strajda. Pojď, ekonompa. Nejrychleji. Jo. Tak. Když nám to uploaduje, no, tak tohle video vůbec nebylo dobrý. Mně upadají videa, ach jo. A já už vím proč, já mám starý komponenty. A tohle teď půjdeme změnit. Počkáme, než se nám to nahraje. OK. Takže můžeme jít rovnou tady do obchodu. No jenom 25 subscriberů. To je špatný. Já tady mám i ty prachy, i ty safety, což jako nám dává víc jakože peněz. Aha. Možná už vím zase proč mám tak málo. Počkat. Jo, a musíš hlavně jíst. Ty energie. Tak. No právě já nemám žádnou tu energii. A tady, jak máš tady ten. Jo, tak ho dej. Já to nemůžu dentat asi. To bys mě musel dát nějaký povolení podle mě. Nebo počkej, no. To bys mě musel dát asi povolení. Tak, jdu si zahrát. Najíst. Ej, 55 000, nádherný. Mňamina.
plná. chvíli tady budeme mít i za 1 milion baton. Let's go. No. Co je tohle? Dobrý. PC porc. Ty vogo. Já už to skoro mám. Nice, to vydání. Nice. Máme YouTube button. Bych chtěl taky už nějaký virální video, víš to? Koukej na tu animaci. Tak já jdu koupit nábytky. Co nám toto? Už se nám to instaluje, pojď, prosím, virální. Hej, tady nám budu vystavovat YouTube button. OK. Virální, prosím. No, tak nic. A já dostávám nějaký plusy. Ty jo. Hej, je nějaký to boost friendovský, tak dělej, využij ho. Teďka jdu natáčet. Ještě to bylo hrozný, Nice. Tak, uploadne se. Já to mám ještě... Jo, virál! Musím to využít, takže... Hnedka jdu dál. Něco dobrýho, pojď. Kdyby byly 2 virály za sebou. Já mám celkem halak, koukám. Cože? Ty tady máš zadarmo vodu, která tě naplní 10? Tak to je hrozně úplně. Já se nakoupit nový počítač. Jaký? Tak. Budeme tady do obchodku. Tady ty počítače mám. Tady koupím tohle. Mám něco zbylýho, já tak se koupím tohle. Tak. A já mám telefon, koukej už. Megafon, telefon. Toto. OK. Wi-Fi box. Dobrý. OK. Tak. A je to virál. Velký virál. 578 000 zhlídnutí. Wow. Takže pamatuju si, jak jsem chtěl jít gamblit, tam přesně nevím, kde bylo. Jo, tady to jsem chtěl. Abychom si mohli koupit 2, tak ještě
bychom si mohli koupit 2 ty spiny, tak ještě jedno video natočím samozřejmě. Tak. By se mě, jo. Tentokrát to virál není, ale pořád dostáváme nějaký ty čísla. Prosím, 9. Sakra, jenom 5, no tak ještě jedno video. Tak, nádherný. Tak, pojď. Doufám, že už na to budeme mít. Tak. Už to skoro máme. A je to normální video. A 1, 2, 3, 4. Let's go, přesně nám to vyšlo. Nádherný. Takže půjdu na PC a jdeme. Něco dobíjá. Pojď! Je to dobrý. Oh, come on, to nevadí. Ještě máme jeden pokus. Pojď. Něco asi rare. Yes! Tak, a jak to teď mám použít? Use. Head outside to use this item. 2 hours later. No, sakra, ještě je to stejný. Co je takhle? No nic. A bohužel mě padlo něco, co už jsem měl, ale tak to nevadí. Tohle to tady přeskočíme. Tak. Tak beru sem počítač. Tak, hop. Tak. Několik dáme skóre. To jsem podělal. Ještě jednou. Už se nám ty čísla blank update. Jo, vlastně tam nad tím venku je zase prší u nás. To jsem chtěl jít na trampolínu. Ach jo. Je, to prší to radost. Tak bude aspoň tady ten příjemný zvuk. Počkat, ticho. Nádherný zvuk. Takže se tu napapáme a zahrajeme si počítači. Ono prší. No ale to neslyšíš. Já slyším. Proč nechceš, jo, už vím, proč nechceš, aby foukalo. Teď mě to došlo. %139%. Cože? Musíš mluvit víc nahlas. Kolik mám čeho? Kolik tě sleduje lidí už? 7 000. Nice. Proč budeš tady mít další 100 000? Koupíme si tady nějaký
komponenty další. Třeba tady, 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 tady. A už skoro nemám prachy, ale vyšlo mě to naštěstí. Bla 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 bla, to nechci, jej, co to je? Mám celý nový komponenty, takže to se zahrát Rest to Impress. Tak, uploadneme. Tak. Má to čísla, Nádherný, oh my god. To je skoro virální. Ježíš, a seklo se mě to. Hrozně se mě to seká. Kolik jsem dostal, celkem dost. A já jsem za chvilku zpátky. Takže tohle z tohohle videa všechno. My se s váma loučíme a kdybyste chtěli pokračování, tak stačí dát like a byl bych rád i za odběr a já se s váma loučím. Čau.